To, na co my se teď podíváme spolu, je to, co v podstatě český stát v oblasti očkování plánoval, to, co se reálně stalo, a zkusíme se kouknout i na nějaký výhled do budoucna, to znamená, že budeme jakýsi překlenovací most mezi těmi matematickými přednáškami a mezi tím, co bude mít Eva, v podstatě, jak už stát reálně má jednat a jak má plánovat své kroky. To, na co se koukneme spolu, je jednak strategie očkování, co si stát vymyslel, že by teoreticky měl dělat, jak si to naplánoval a vlastně jaké jsou rozdíly mezi tím, co se stalo. A možná podíváme se i právě do budoucna, včetně toho podzimu. V podstatě očkování v České republice začalo na konci loňského roku a zajímavá věc je, že navzdory realitě, že český očkovací program stojí na velkých očkovacích centrech, tak vlastně v původním plánu Ministerstva zdravotnictví bylo, že vlastně tou páteří se stanou praktičtí lékaři, dokonce zde byl předpoklad, že praktici budou očkovat 50 000 osob denně. Stát si stanovil i nějaké cíle, konkrétně 70% naočkovaných v kategorii 80+, u celé obecné populace to mělo být minimálně 60%. Stát původně předpokládal, že spustí informační kampaň k očkování. Realita byla taková, že zatímco očkování nám začalo v prosinci, tak informační kampaň nás začala v dubnu, což je doba, kdy se otevíralo očkování pro kategorii 60+, 55+. A je tu jedna oblast, kterou český stát v podstatě nějakým způsobem jakoby neřešil příliš, a to bylo vlastně to, jak přesvědčit veřejnost, aby spolupracovala na očkovacím programu a aby reálně do těch očkovacích center přišla a nechala se očkovat. Tak. Jednou jako z důležitých součástí té strategie a té implementace jsou prioritní skupiny, protože vlastně úmrtnost na COVID-19 je závislá na věku člověka a na jeho zdravotním stavu, tak byla stanovena prioritizace, na základě které jsme si rozdělili stát do 3 skupin a bylo přesně dáno, v jakém sledu mají jít za sebou, přičemž v té první skupině jsou seniori nad 80 let, osoby a zaměstnanci v institucionalizované péči, zejména tedy domovy důchodců, zdravotníci. Původně tam byli jenom lékaři a později tam byli přidáni i zaměstnanci krajských hygienických stanic. To byla vlastně první změna, která se v tom schématu stala hnedka na začátku ledna 2021. Ta skupina 1B, která následuje za tou první nejrizikovější, tak potom zahrnuje například vážně nemocné učitele, kteří tam byli později v rámci té skupiny prioritizováni před ostatními členy, to bylo na konci února, a dneska jsou tam lidé na 60 let, původně tam tuším byly lidé 65+, a ta skupina 2 je obecná dospělá populace. A ještě tady zůstaneme vteřinku. Čili ta první skupina má po té změně asi 3/4 milionu osob, ta druhá, tam jsme se dopočítali k nějakému asi 4,5 milionu po přidání té věkové skupiny 60 až 65 let, a ta druhá je doplněk dospělé populace jako k celkovému úhrnu. Přičemž v té strategii se stanovuje cíl pro ty první 2, tam se uvažuje 70% proočkovanost, pro obecnou populaci 60%. Tak, ten současný stav je, že vlastně ta nejrizikovější skupina je proočkována nejvíc, to můžeme hodnotit pozitivně, ale na druhou stranu ten cíl, který byl stanoven tou strategií, byl, že tato skupina se má očkovat od ledna do března 2021 a teďka jsme jako daleko za tím datem a vlastně pořád ještě očkujeme. K tomu, jak rychle očkujeme, se dostaneme za moment. A ty míry proočkovanosti těch zbylých skupin vidíte dále v té tabulce. Co je ještě důležité si uvědomit, když se bavíme o té nejrizikovější skupině 1A, a tam jsem ještě zapomněl zmínit, že vlastně my jsme v jednom z článků, které jsme na tohoto téma sestavovali pro Bishop Blog, pracovali s anglickým výzkumem člena Joint Committee on Vaccination and Immunization Adama Fina, který počítal, jak je vlastně kolik lidí potřebujete navakcinovat v určité skupině, abyste zachránili jeden lidský život. A on tam dochází k tomu, že pro záchranu jednoho lidského života je potřeba
navakcinovat asi 20 lidí v domovech seniorů nebo 160 samostatně žijících seniorů, 1000 lidí, kterým je 60 až 69 let, anebo 50 000 lidí z obecné populace. Což jako může být motivace v pozadí té prioritizace a současně to ukazuje, jakým způsobem by vlastně stát měl s těma vakcínama pracovat a rozdělovat je, což je i to, co řešíme my. No, co je tady zajímavé, a teďka jenom vysvětlím, jak ten graf funguje, jsou tam šrafované čáry a plné čáry, přičemž v rámci té jedné barvy máme první dávku vždycky šrafovanou a tou druhou dávkou máme ukončování, takže například u zdravotníků, kteří jsou červeně, vidět, jak tady stoupala první dávka a jak potom jako v tom rozestupu jde plus minus rovnoběžně to ukončení toho očkování. No a zdravotníci jsou současně v rámci té skupiny 1A tou podskupinou, která táhne to celkovou míru proočkovanosti té skupiny nahoru. A to protože vlastně podle toho původního schématu jich tam bylo asi 250 000 a dneska jich je tam naočkovaných podle výkaznictví Ministerstva zdravotnictví víc. Asi 280 000 ke včerejšku, to znamená, že oni už jakoby těch 82%, které tam jsou třeba na ukončení očkování, tak to táhnou nahoru tím, že jsou vlastně jako nad 100. Ty zbylé dvě podskupiny, čili institucionalizovaná péče a seniori nad 80 plus jsou vlastně v závěsu za nimi. A další jako věc, která je tady zajímavá, je vlastně jako sklon těch křivek. Je tam vidět, že vlastně typicky jako když nějaká skupina začíná být očkovaná, tak ta křivka má strmý nárůst, ale postupně se splošťuje. Takže dneska třeba, když se podíváme na institucionalizovanou péči, anebo ty seniory nad 80, tak vlastně ty křivky už začínají být docela ploché. To znamená, že vlastně jako počet nebo proočkovanost té skupiny narůstá už velmi pomalu a je to o tom, že je vlastně potřeba vychytat těch posledních pár procent a je otázka, jestli teda dává smysl dělat to přes ty očkovací centra anebo třeba přes praktické lékaře. K tomu se asi potom ještě dostane Lída. No a ještě tady vlastně uvedu jednu věc k tomu, a to je to, že je vlastně vidět, že ten jako sled, ve kterém ty křivky na začátku třeba nabíhaly, může být nějakým způsobem uměrný těm, jak snadné je vlastně tu skupinu najít. Že jako zdravotníky ty máte, spoustu jich je v nemocnicích, můžete prostě pošlete jim e-mail, shromáždíte, nabočkujete s těmi domovy seniorů, se to i v počátku dělalo podobně, to znamená prostě přijela nějaká skupina lidí do domova seniorů a naočkovala tam úplně všechny. Ti samostatně žijící seniori jsou problematičtí v tomhletom ohledu, protože z definice jsou samostatně žijící, takže je potřeba buď navštívit spoustu míst, anebo mít nějaký kontakt mezi nimi a tím praktickým lékařem a vlastně jako docílit toho, že on někam přijde, nebo že někdo přijde za ním. Akci v tomhletom směru dělala třeba Praha 7, která polepila tu městskou část spousty plakátů a řekla, ať se to lidi přijdou naočkovat. No, tady je ještě jeden pohled na té prioritní skupiny a to i včetně těch dodávek dávek. Tady je za prvé tady rozdělení zase prostě první, druhá dávka po měsících agregátně, ale je tady i vidět, kolik vlastně v těch jednotlivých měsících jsme dostávali dávek a je tam na tom viditelné, jak moc jsme se vlastně přibližovali nebo vzdalovali tomu skladu tím, kolik lidí se v tom daném měsíci naočkovalo. Je tam samozřejmě nějaká diskrepance daná tím, že vám ty dávky můžou přijít třeba na konci měsíce a potom by měly logicky být očkované v tom dalším měsíci, ale je tam trochu vidět, že prostě na začátku tam byly nějaké odchylky a potom se to zase zpětně dohánělo. Tak a teďka, co my jsme v tom dělali? My jsme vlastně ještě na začátku, když jsme neměli od MZČR žádná data, tak jsme si udělali vlastně tu logistiku sami. Takže jsme si udělali jednoduchý matematický model, který stojí na ekonomickém přístupu intertemporální volby. Nemám tady teda vzorečky, ale i tak to bylo dost práce.
A v podstatě to funguje tak, že ten algoritmus se podívá, kolik má dneska dávek a potom se podívá, kolik dávek bude mít za ten interval. A ten interval může být 21 dní, 28 nebo 42, nebo prostě jakýkoliv počet dní. Vlastně jako ten algoritmus se používá i v některých těch modelech, které tady popisoval Luděk, které třeba dáváme dohromady pro nějaké články. No takže máte nějaký stav dneska a nějaký stav za ten interval, podíváte se, porovnáte si ty stavy mezi sebou, no a vlastně ve chvíli, kdy máte dneska víc než v budoucnosti, to znamená, ty dávky vám nepřicházejí, tak se musíte ušetřit ty vakcíny na tu druhou dávku, takže vy očkujete maximálně polovinu celkového počtu a jinak můžete vyočkovat všechno, protože vlastně jako vždycky máte dost na tu druhou dávku. No a pak jsme rozdělovali dávky do těch prioritních skupin. No a já tady mám nějaké srovnání. Tady prostě jsme se vzali ten reálný průběh a udělali jsme si dvě alternativní reality. V první jsme upravovali prioritizaci, říkali jsme si prostě 1A bude mít 90% prvních dávek, co se vyočkujou, 1B 4% a tak dále. To je tady ten horní graf a tam je vidět, že on vlastně očkuje těch 90% do 1A, pak tady je má hotový a potom vlastně jako přeskočí a jako vlastně přenormuje se a dělá tu 1B. A v tom druhém jsme ještě zvyšovali kapacity. Řekli jsme si prostě, že bychom prostě si postavili spoustu očkovacích center nebo očkovali praktiků a začali už od začátku naplno, no, jak by to vypadalo. Tady je mimochodem dole vidět, jak ta prioritizace vypadala ve skutečnosti, jak to potom vyjde. Vlastně ten model, co má spoustu kapacit, tak vlastně pořád vyočkovává ten sklad. To znamená, že on jako to optimum funguje tak, že vy prostě si přijde vám 10 000 dávek, pozvete si druhý den 10 000 lidí, protože na to máte kapacitu, všechny je vyočkujete, pak prostě týden neděláte nic, přijdou vám další a takhle to jde potom stejně s tou druhou dávkou, takže tady vyočkuje, tady nemá nic. Mezi tím je ten jako kompromisní model, který na začátku je trošku efektivnější než ta realita, a pak se s ní jako blíží. A je tam vidět, že i ten šedivej potom už jako nemá dost. No a když se podíváme specificky na 1A, tak je tam vidět prostě, že od té modré reality, tak s tím, že zvýšíme prioritu, tak se zvedneme dost. Tam jako se hodně zvýší strnost té křivky, potom jako přidání těch dodatečných kapacit, tam nějaká jako další přidaná hodnota je, ale už ne tak velká. Tak. To vlastně reálně se nám stalo to, že stát nám vytvořil prioritizaci, kterou ovšem jako sám nedodržoval. Vys jakoby dojem, že k očkování se dostali v těch prvních týdnech lidé, kteří si to prostě uměli zařídit. Není v tuhle chvíli úplně jasné, co si stát jako definoval jako svůj cíl. Jestli to bylo proočkovat co nejdříve, co nejvíce lidí, tak to bylo deklarováno, respektive co nejdříve ty nejstarší, nejohroženější, anebo jestli tím reálným cílem nebylo proočkovat vlastně co nejrychleji, co nejvíce. Vlastně velká otázky vzbuzuje práce s tou distribuční sítí, kdy opravdu stojíme na velkokapacitních centrech, ale důsledkem toho je, že nám vlastně velká část lidí vypadává z očkovacího programu. Není zde úplně využívaná práce s daty, to znamená, státu se ukazuje, že nám tady máme lidi, kteří vypadli, třeba část samostatně žijících seniorů, ale vlastně už tady s touto informací stát dál nepracuje. Velmi problematická může být i vlastně registrace, která už se stává jako bariérou v přístupu k očkování. A velkou bolestí je vlastně komunikace očkovací kampaně. To, co vlastně můžeme udělat lépe, už jenom při pohledu na podzim. Tou dobrou zprávou je to, že máme stabilní dodávky vakcín. V brzké době pravděpodobně přijdou ještě další nové vakcíny, takže tohle bude vyřešeno. Ale musíme už se dopředu plánovat variantu, že se budou podávat booster dávky, případně budeme přeočkovávat. A také musíme počítat s výskytem nových mutací.
To, co je zásadní a to, co si myslím, že je takovou jako velkou bolestí českého státu, je právě chybějící důvěryhodná, otevřená, srozumitelná komunikace, jak na straně široké veřejnosti, tak na straně odborné veřejnosti, aktivní řešení dezinformací, což je role, které vlastně stát v podstatě vzdal předem. A je tu ještě jeden vlastně věc, která by nám mohla hodně pomoci i v nastávajícím podzimu, a to vlastně je větší využití primární péče, jak praktických lékařů, tak lékařů specialistů, tak neziskového sektoru. A to jak na stránce toho, že by sami aktivně očkovali, tak se vlastně stali ambasadory vakcinace a zároveň jsou schopni získat důvěru veřejnosti. Už jenom proto, že nekomunikují z pohledu z vrchu, z vlády, ale je tady nějaký blízký osobní kontakt a vlastně dokáží dobře cílit na mikroúrovni. Velmi jednoduše řečeno je velký rozdíl mezi tím, jestli vás premiér země zvede do O2 arény, anebo přijede mobilní očkovací tým, který je zastoupený nějakou neziskovou organizací a je schopný se v té vesnici domluvit s panem farářem, místními hasiči, s panem starostou. Tak. No a tady jenom velmi rychlé shrnutí toho, co jsme říkali, čili proočkovanost roste, mohla by růst rychleji a když budeme dělat nějakou podobnou kampaň, nedej bože znova, tak je tady na snadě přístup, kterým by se to dalo dělat a nabízí se příště plánovat dřív, neřešit to prostě, když už tady ty vakcíny jsou, ale s nějakým předstihem a vědět prostě, kde ty lidi mám, jaký prostředky potřebuji k tomu, abych je oslovil, přesvědčil a potom reálně naočkoval, komunikoval otevřeně nejen s těmi lidmi, ale i s těmi očkovacími centry, aby prostě se nestalo, že premiér a ministr zdravotnictví na začátku února vedou veřejnou debatu o tom, že se bude muset přerušit očkování, protože vlastně je z toho zjevné, že tam jako nikdo nespočítal to, kolik těch dávek se vlastně musí odložit na to, aby bylo dost na ty druhé a vlastně nepodcenit tu poslední míli a to, že vlastně některé ty lidi nelze dostat do těch velkokapacitních center, ale je nutné jít k nim skrze přímý kontakt. Děkujeme za pozornost. Prostor pro otázky. A ptejte se, protože já jsem je uříz, abyste se mohli zeptat. Já se zeptám, vy jste vycházeli z těch přepočtů jako prioritizace, kolik zachrání život jako vakcína to. Ale jako pokud tak ten tvůj člověk jako rozšiřoval několik, nebo jestli mluvíme o tom stavím několik scénářů, co vlastně ty vakcíny umějí. Ukazuje se, že převětšině ten Pfizer, který u nás jako převažuje, umí jako vlastně z toho člověka udělat bezpečí pro okolí. Takže je to tam zhodnocené v těch přepočtech nebo ne? Jako změnilo by to prioritizaci, kdyby to viděli dopředu v tom lednu? Jo, no takhle. To, co jsem uváděl z té Británie, tak v rámci toho jsme si dělali nějaký svůj vlastní propočet, ten dělal Martin Schmid a máme ho v článku o očkování učitelů na blogu, ale jinak my jsme tady v té naší práci, tak jsme neposuzovali tu rizikovost, ale jenom jsme prostě čistě vycházeli z toho, jaký definoval ten stát. Že stát prostě říká 1A děláme na začátku, tak my jsme hledali prostě přístupy, jak to udělat co nejrychleji. Možná jenom dodám drobnost, stát si ve své strategii definuje to, že doufá, nebo že předpokládá, že skrze očkování se z COVID-19 stane běžná viróza. To je doslova napsáno v té národní strategii. Jiná věc je, jak to budeme interpretovat. Nějaké otázky? A možná jenom poslední myšlenka směrem k státu, neočekávat, že lidé přijdou na očkování sami, ale aktivně pracovat s tím, aby jsme na to očkování přesvědčili a zároveň řešit, jaké bariéry ty lidé mají při vstupu už jenom do toho očkovacího programu, už jenom při registraci. Protože pokud toto neodstraníme, tak nám budou vznikat potenciálně ohniská infekce, které budeme i třeba zpětně velmi špatně dohledávat a epidemiologicky řešit. Díky moc. Díky. Děkujeme.